na dráze 3 bude startovat rovnička Čevkova Tadrna. Našli se pokalé Matyáš Machala, klub Kladeckých sportů Ostrava. Na dráze 5 Richard Kudeš, Kladecký klub Havířov. A na 6 se bude Silvestr Adámek, Kladecký klub Rolíčín. Jasně pro Tomáše Havránka jeho čas 20.
56-32 je to celou sekundu za rekordem vánoční ceny. 56-32, časy jsou oficiální, 57-13, Filip Chrápavý a 57-80, Pavel Janeček. Já bych poprosil Filipa, aby se vydýchal a byl tak hodný a hodil na sebe nějakou bundu nebo tričku a přišel na vyhlášení 400. Volný způsob, které bude hned teď. No a Marcelo, je to tvoje, ještě vystavovaný způsob.